představení bylinného tonika Intra, spojení vědeckých poznatků a tradiční moudrosti. Intra je složena z 23 bylin, kořenů a kůr. Intra je každodenní nezbytnost. Lidský organismus se skládá z 800 stav, jejichž fungování a vzájemná součinnost musí být udržovány, aby se celé naše tělo mohlo těšit optimálnímu zdraví. Intra působí na 8 soustav lidského organismu. Intra se vyrábí v Kanadě a prodává se ve více jak 50 zemích světa. 5 základních funkcí Intry. Intra detoxikuje organismus. Intra přírodní formou reguluje jeho funkce. Intra posiluje imunitní systém. Intra srovnává psychiku. A Intra vyživuje buňky. Měli jste dnes vaši Intru? Nemocem je lépe předcházet, než je léčit. Léčba je mnohem dražší než prevence. Vyváženost lidského organismu je základem zdraví. Využijte akční nabídku dopravného zdarma a klientské karty nebo licence Lifestyles, která zahrnuje 20% slevu. Platí při objednávce od 3 láhvy Intry. Akce platí do vyprodání zásob. Děkujeme vám za pozornost. Připravil tým www.intra-lifestyles.com.